Kdyby mi někdo před pár lety řekl, že takhle bude vypadat moje práce, tak bych tomu asi nevěřila. Potom, co přijdu do studia, tak vždycky zkontroluji, jestli nepřišla nějaká objednávka, protože součástí je i malý e-shop se základníma pomůckama. No a potom už jdu na naplánování jednotlivých lekcí a týdenních rozvrhů, tak abych je potom mohla vložit do online studia. Následně si celou lekci zkontroluji, jestli to bylo všechno v pohodě a přidám hudbu. Online studio vedu na Hero, takže tady můžete vidět, jak už nahrávám jednotlivé lekce. Poslední dobou jsem si nejvíc oblíbila Bare v kombinaci se silovým tréninkem. Přináší to úplně ty nejlepší výsledky a fakt jako vám to doporučuji moc, takže kdybyste se chtěli přidat, odkaz najdete v bio. No a pak jsem přijela domů a tam ještě cvičil Andrej podle mých lekcí Pilates. Tady už právě můžete vidět i jednotlivý týdenní rozvrhy, takže každý den přesně víte to, co cvičit. Tak zatím čau. Poslední dobou mě nejvíc baví Bare v kombinaci se silovým tréninkem. Přijde mi, že to přináší úplně ty nejlepší výsledky, takže pokud byste se chtěli připojit, odkaz najdete v bio.